Ahoj, já jsem Maki a vítejte se další Robloxu s Vendou. Čus. Dneska tady máme židličky a hned takhle na začátek, lidi, čumte na to. My máme s Vaškem, vy to tam nevidíte, máme webku, jo. My s Vendou máme level 37 a 32. A pak se na nás připojil teďka Radikal a rotující pivo a oni level 1. Tak tady je rovnou napsal, to vidíte už nahoře vlevo, že my jsme profíci a oni jsou noobové. Tak jako... Když je dneska porazíme, tak to bude cool prej, no ty kráso. Já mám taky novou židličku. Ty jsi si neekvipnul. Já jsem si neekvipnul, tak až pak, no. Mám takovou divnou židli, ale vypadá cool. Mám to, ekvipnul jsem si. Už tak doufám, že ještě tam bude, no. A naše tanečky, ne že ne, vlastně jedno... Vlastně tohleto video, nebo tohleto video ne, ale video se židličkama, který hrajeme, tak je jedno z nejvíc jako populárních, budu tomu tak říkat, jakože se vám hodně líbila tahle minihra, ne, že ne, ona je fakt dobrá. I v realitě ji mám ráda. Sice, jo, teď no. Nevím, s kým bych jí hrála, jo. Ale jako když jsme byli mladší a hráli jsme to, nevím, třeba na škole v přírodě nebo tak, tak to bylo mega cool, jako jo. Teda, ne, že bychom tam trsali okolo, ale bylo to fajn. To je pravda, no, ale jako, musím se přiznat, že dlouho jsme už nehráli ty židla, no. To je pravda, že jakože fakt mega dlouho a jako na jednu stranu to je v celku fajn, že po dlouhý době to je zase něco jinýho a máte z toho zase úplně jiný pocity. Něco jako jsme teďka hráli Color Block, prostě to bylo taky pohodně dlouhý. Já vím, co si lidi musíte zahrát. Co? Teďka vzpomínám na staré hry. Vendo, pamatuješ si v podstatě něco jako Color Block, ale ne, že si tam hledal, teda jakože dával ty barvy, nebo hledal si barvy, ale něco jako je... kurde, mě úplně teďka vypadlo jméno té hry. No já vím, že jsme třeba hráli ještě, že jsme tam přímo obarvovali, že jo? To myslím, no to myslím. Štětcema, dobře, no tak to můžem taky. No, to myslím, takže prostě, jako v podstatě jako je Splatoon, jo, tak něco takovýho. Dobře, tak to, můžeme, to já vím, že prý, je samotný Splatoon v Robloxu, ale moc to lidí nehraje. To by bylo lepší. To je pravda, tak rychle šup. Zastavte to, ne, teď nezastav. Teďka jsem úplně na druhé straně. Ne, teď by mohli. No, ještě dobrý. Já zrovna s tou holkou, mám to. Já už to úplně vidím, že Radikal s pivem to teď budou úplně totálně nejvíc tryhardit. Aby byli první. Jo, to hrozný. Jde ta hudba vypnout? Seremně. Nevím, myslím si, že nejde, no. Nic, ale nebudu mu odpovídat, to určitě píše na schvál, aby jsme mu odpověděli, aby nás to, jak to říct, rozptýlilo a vlastně my jsme neměli dvojitý V dopředu a prostě to. Jo, na 200% to chce. A no, tak pohoda. Maki. No. Maki. Oh. To si děláš. Prej, jedna dole. Sakra. A to napsal Radikal ten zmetek. Jedna dole, že prej. Já se zblázním z toho. Tak já dám ramínka a jdem na to, no. Nevadí. Příště porazím. Takže Maki, teď mi držíš palce, jo? Teďka ti držím palce, ano. Vidíš, dávám ti prostě svoje srdíčka, jo? S kachničkama tady, jo? Prostě srdíčka držím... s kachničkama? Srdíčka s kachnička, na dvě kachničky u sebe. Já vím, jsem koukal, že máš dva pety, no právě. Ha, kdo bude venku? Pivo! Ha! Ha, ha. Dobře ti, tak. Jeden dole. pěkně, to dáme. Ještě musím vyhodit Radikala a pak je mi to jedno. Pak klidně si můžu prohrát. S Elizabeth mám... by si prohrál, jo? A prý pivo, to mám za to posmívání Makině. Ano, přesně tak, to je prostě karma. Ano, pravda. Šup, ne, tak teď jsem vždy. No to seš. Ty jsi byl i nějaký pomalej teda. Já byl úplně na straně, tyjo, to je sviňárna tohleto, není fér, lívuju to. Teďka zjistíme, kdo je vin, jinak připojila se i Iris, takže to bude zase o něco zajímavějšího a vtipnějšího. Schválně, myslíš, Maki, že Radikal vyhraje? Nevím, tak Elizabeth má dost vysoký level, ale záleží prostě, kdy se spavneš. Ne, no právě, hrál. Na tom strašně závisí, no. Noobové vítězí. Oh, můj bože, štěstí začátečníka to je. To teda. Právě nám začíná hra. Čekám, na začátku si všichni sedneme, takže to je úplně jako jedno vlastně, kam si sedneme. Ale aspoň nás tady je teďko hrozně moc, což je jaký super. Jo, teda pokud Iris bude hrát. No, Iris hlavně má taky level 1.
A to tak to nevadí, že jo? No nevadí, jenom jako, že taky, jako, že má level 1, no, takže všichni tři to nehráli, ty jo. Oh, hrozný. No tak Iris, no tak, ježiši, chudák. Tak ví to, proč se vlastně připojila? Jako jo. Nevadí, nevadí, tady to, tady někdo má dokonce Čiču. Utíkej, utíkej, utíkej. Mám to, dobrý. Krása, krása, krása. Elizabeth teďka vypadla, nevadí. A vlastně se Iris předtím udržela celou dobu, ne? Jo, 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 byla druhá. Mám nejradši rotující hlavu. Ano, přesně. Já taky, úplně jsem se rotoval na hlavě. Jej. Tady křídla vypadly. Křídla vypadly. Trošku jak Emanuel to bylo jméno. Tak, na hlavě, šup, točím se, dobrý. A jdem, rychle. Dobrý. Ty jo, ne, že ne, máma. Teďka, no, teďka celkem jsem si sedám jako blbý, že tam jakože jsem vždycky na té druhé straně, ne, kde jsou ty židla. A ta hudba je fakt hrozná. Je hrozná, ale Maki, tentokrát je musíme porazit, je ti to jasný? Ty vogo. Počkej, to je trošku divný. Předtím vypadla máma, teďko vypadl papa, protože máma s tátou vypadly, jo? Úžasný. Oh, bože, já úplně vidím, že teďka oni jsou nějaký rychlí, moje postavička si je pomalá. Mně přijde hlavně, že ta hudba je nějaká mega rychlá a i ty kola jsou strašně rychlí, což na jednu stranu jsem rád, jo, jakože aspoň to nějak dlouho netrvá, jako většinou, ale prosím, musíme je porazit. Já nevím, moje postavečka je prostě zaostala, mi přijde. Máš zaostalou postavečku. Mám asi zaostalou, navíc čum, ty vole, kam já si prostě Dobrý! Ty vole, čum, kdo všechno je jako v pětici. Jo no, to je pravda, jako... Já, ty, Přebek, Radikal a Češi a Slováci, tím pádem teďka by se mohli vyhodit Slováky. Přesně tak, samotného Radikala vyhodíme, jo? Paráda. Já to říkal! Teď už to jsou jenom Češi, pro mě Radikala. Ej, jinak tě mám ráda. A já ne. No, teďka vypadnu já, protože budete vy kluci. Vy bačkory na hlavě, ty vogo. Bačkory na hlavě. Krok s tým. Rotující pivo! Začíná mi být teplo. Já, nice. Dobrý, tak to kdo teďka? Myslím si, teďka vypadnu já. Myslíš? Jo. Rozhodně, stopro! Ne! Já byla daleko. Mě přijde, že jsi vyšla pozdě. Hrozně. A vždyť držím celou dobu dvojitý V. Tak divný, no. Nic, já jdu se točit na hlavě a dám to lidi, jo, dám to. Tak je to mezi klukama, kroskama, já bychom se měli pořídit krosky, ne bože, to ne. Krosku, no nemůžeš, už to bylo jenom do... Mega nice. Jo, myslím normální na nohy. Jo takhle, no v tom Robloxu už to bylo do konce víkendu, no. Venda vyhrál, krása, já jsem ráda, že jsem si vůbec, jak to říct... Byla jsem v trojici a že jsme vyhodili, nebo respektive já jsem vyhodila Slováka. Jinak Slováky mám strašně ráda lidi, jo, neberte to tak, že bych je neměla ráda, já vás strašně zbožňuju, ale prostě tady to bylo celkem dobrý. Já jsi to musel využít, ale protože Přemek říká, že mám hacky. Jinak vypadá to, že Iris už taky bude hrát, tak to bude cool, takže uvidíme, kdo se dostane nejdál teďka. No, na to jsem zvědavej. Tak si jdem sednout. Radikál, ne? No, tady to je jako jedno, jestli si sedneš nebo ne, jo. Jinak pak mám úplně takový ten nostalgický vibe z toho mám, že to hrajem cool. Ještě takhle právě s lidma, ne? Tak to je úplně nejvíc top. Ještě se očekávám za chvilku tým Venda, tým Maki. Ne, to už tady dlouho nebylo, to je pravda. Jo, no, tak jdeme na to. Všichni sedíme? Jo, Radikál vyhodil Elizabetku zase, chudák. Elizabet nekoukala. Bohužel. Dává se, nevadí. Tak vyhodíme zase mamu a tatu, teda papu. Mama mamu a, papa. A papu? Navěcky já si zkusím na začátku vyskočit, nebo nevím. Já nevím, co to jako děláš, v podstatě seš pak hrozně rychlá. Já fakt nevím, no. Tak jdeme to. Sedím. Dobrý. Zase Emanuela. Jmenuji se to jinak, jo, ale vypadá to tak trochu. Emagku. No, jmenuje, tak Emanuel. Emanuel. Prostě Emanuel. Teďka by měla přijít na řadu mama. Mama? A pak bude mama. Tata? Ne, papa. A pak bude Radikal. A pak bude Radikal. Tak bude Radikal.
Ty káso, když jsi mi to chtěla se... Cože? Radikál nekoukal. Já řeknu, pak bude radikál a najednou je radikál. Je, tým Krosek trošku začíná ochabávat. To teda, to je pěkný naprd. Teďka je zajímavá písnička, to je celkem hezká, když to není takový to techno. No to bude na 100% copyrightovaný. Sakra. Jdem. Dobrý, sedím. A mama, takže příště bude papa. Jako fakt, že jo, jako tak to tak asi bude, no. Příště bude papa. Papa. Já, a teďka to... vypadne Vašek. Ne. Iris měla to oprsa. Hovadina. ano, hovadina. Kdo nám tady ještě přebývá s lidí, který neznáme? Papa a ještě tady někdo vzadu. No neznáme piva, no. Tam, ne, toho známe. Ne. Tyhle ty dva kluci naproti mě a naproti Vaškovi, tak ty neznáme, tak ty by ještě mohli teda vypadnout. Ne, že bych jí dopřála, jo, ale... Teď se zastav! Zastav to! No, dobrý. Tak, dobrý. Makino, musela jsi jít na ty druhý. Tak byl jsi blíž? Byl jsi bříš? Blíž? Bříš, jo? Bříš, no. Přemek vypadnul a rozdávám pro něj srdíčka, jo? Já dělám si srandu. Dobře. Budeme se točit opět na hlavě. Ne, že ne, dřív mi přišlo, že ty písničky tak dlouho nehrály, že se tam rychle šměnily, že tady teďka máme celou dobu zaplou jednu písničku a jede furt dokola, nebo furt jede dál, chápeme se. Že no předtím jasně, to vždycky bylo jenom na nějaký ten kus. Je to škoda, že to takhle udělaný, ale tak no, nevadí, no, třeba to bylo už předtím, třeba je to možný, jenom třeba jsem si toho nevšiml. Pojď! Dobrý, papa je venku! Už jsme teda v top 4 vendom. No, jako čumem, no, tak uvidíme, to vyhraješ, jak to dopadne. Tým. A jedy smadí mě, že já jsem Iris, sorry, ale ještě jsem nevyhrála. Taky trošku zklamání. Prej, Maki ještě vyhrává, takže to vyhraje teď. Počkej, no, jak to chci říct, že Maki ještě furt nevyhrála, no? Já jsem ještě nevyhrála. Nevím, jestli vždycky vyhráváš. To je to prostě, jak je to podle mě době, já to mám natrénovat. Že? Jo, tak to byl jen tak, tyjo. Ty kráso. Máš takový štěstí. Oh, jako svíň. Úplně jsem viděla tu smrt před těma očima, jak se tam na tý židli rozpadu. Teda vedle tý židle se rozpadu. Bych se rozpadla, no. Yes, asi... Maki, vyhraj. Cože? Jo, ne. Vlastně, když se tak vezme, tak je to, tohleto je strašně náročná hra, ale máte to strašně nervy, že nevyhrajete. Jo. Teď by to mohlo být Maki versus Venda nakonec, hezky. Takže pivo, hezky vypadnem, jo. Říkám ti to jasně. Já proto to vždycky zastavuje, tak mám to. Cože? Zase jsem byla nejdál. A jaže. Smajlík. Já jsem vždycky daleko. Ach, bože můj. No tak jo, no tak teď ti to jenom dám, já si myslím, že to zase projedu, no. Tak uvidíme. Maki, držíš mi palce, nebo ne? Jo, držím. Jo, vidím, pivo vyhraj, no tak ty. Ty dostaneš přes čubak. Tak dík, no, tak jsem vyhrál. Ne, samozřejmě jsem přála vítězství tobě, Vendo, vždycky jenom tobě. Jo, to fakt, ale jenom budu tak věřit, no jo. Já doufám, že se to líbilo, tady to ukončím, mě toho dneska nejde. Nebo budu muset asi začít trénovat, protože level 41 očividně jako nemá s tím nic společného a teďka se celkem cítím potupně, takže musím to napravit, svoji reputaci snad příště. Doufám, že se vám to líbilo, ještě dejte like a my se vidíme dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.